Mým hostem je dneska antropolog Martin Soukup. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobré ráno vám i posluchačům. Když se řekne vůdu, tak se většině lidí vybaví neskutečná škála různých stereotypů. Teď jsme s kolegou Petrem Králem probírali ty vůdu panenky. Určitě se vybaví i strašidelný zlý muž s namalovaným obličejem, nepochybně lidské oběti a tak dále. Zombie, ano. Nejčastěji jsme tedy v Africe, v Beninu, můžeme být asi i na Haiti. Tolik stereotypy. Jak chápat vůdu správně? Vlastně začali jsme asi dobře těmi stereotypy, protože díky nejrůznějším třeba hororovým filmům nebo nejrůznějším třeba bečkovým filmům máme právě tyto představy. Ale je to vlastně náboženství, které má původ právě v subsaharské Africe, v Beninu, jak jste pojmenovala, ale také se s ním setkáme na Haiti, ale také třeba ve Spojených státech, vlastně v těch jižanských státech. A dává to celkem smysl, protože aspoň na Haiti a ve Spojených státech je to ukázka vlastně nějaké náboženské synkréze, která vznikala následkem vyvážení otroků do Spojených států, na Haiti, a kde vlastně ta původní subsaharská tradice se mísila s křesťanstvím a s dalšími vlivy, s evropskou lidovou magií, a získalo to vlastně takový negativní, řekněme, punc, ale ono je to vlastně, je to náboženství, a na Haiti, pokud vím, tak je to i jaksi státní náboženství. A na Haiti a do sousední Dominikánské republiky se dostali díky konkvistadorům, kteří vlastně potom ty původní obyvatele poměrně zdecimovali. Tam a pak vlastně si museli dovést otroky z Afriky. Tak. A ty vlastně si sebou také přivezete, to není, že když někam někoho vyvezete, nebo když my sami někam cestujeme, tak tam necestuje pouze to tělo, ale celá jako naše mysl a naše představa, představa světa. Takže tam se vlastně to původní náboženství z Beninu, ten vodun vlastně dostal, a z něj se vlastně odvodila ta jako současná podoba vůdu, která ale vlastně není nijak jako kodifikovaná. Jo? My když se budeme třeba bavit o katolictví, tak to máme jasně dané, jak to vlastně je, a máme knihu. Jak, máme knihu, a to vlastně to vůdu vůbec nemá. Takže se v podstatě předává jenom tradičně, ale není to institucionalizovaná záležitost, to znamená, co vesnice, to vlastní šaman, nebo kdo to, se, kněz? Ani to ne, tam vlastně se hovoří o společnostech, což jsou v podstatě takové jako rozšířené rodiny, a předává se vlastně ta tradice z jedné generace na druhou, a vlastně to je náboženství, které je postaveno na víře v duchu. Je to vlastně jako, řekněme, forma animismu, jak by to nazval jeden z průkopníků moderní antropologie, Edward Barna Taylor, a zároveň je to vlastně, řekněme, náboženství, které uctívá předky. Je něco, co vás jako antropologa na tomhle nejvíc baví nebo fascinuje? Tak mě už sama podstata jako té rozmanitosti náboženské, tak ta mě na tom nejvíc baví, a zároveň já se rád tak zabývám třeba i dějinami antropologického myšlení, a že vlastně třeba i na tom vůdu vlastně vidíte ty aplikaci, nebo jak to říci, ty teorie, které formovaly antropologie třeba už v 19. století, tak to v tom vlastně můžete vlastně vidět. A že řada náboženských tradic, jakkoliv třeba na povrchu jsou rozmanité, tak vlastně v tom vidíte nějaké jako principy. Jo? Že třeba v případě vůdu, tak to, co s tím máme spojeno nejvíc, právě ty panenky, které tady padly, tak to je vlastně princip nějaké kontagiozní magie, který popsal už James Josh Frazer ve Zlaté ratolesti na konci jako 19. století v roce 1890. Takže že vlastně na tom, když třeba přednáším o problematice antropologie náboženství a problematice magie, tak přesně tohle třeba jako použiju jako příklad. Byť vím, že to je vlastně jako zjednodušení problematiky vůdu. Na druhou stranu spousta lidí se to s tím právě spojuje. Je to už x let zpátky, kdy, pokud si dobře vzpomínám, tak ex-prezident Francie Sarkozy se soudil kvůli panence vůdu, která měla jeho tvář. Je to mnoho let zpátky. Vůbec jsem nezaznamenala to už možná. Tak to už je tak jako mnoho let. Tak jsem to někde jsem to četl, že se kvůli tomu snad jako i soudil, že se prodávala vlastně panenka vůdu, která tak nápadně připomínala. Takže kdokoliv mohl. Tak. A to je ta zjednodušená představa právě vůdu. To námi používané slovo vůdu je správně? Já jsem v Africe narazila spíš na ten termín vodun, který jste použil vy. Znamená to něco jako vlastně, v překladu? No, vlastně ty výklady se jaksi různí, že tam najdete třeba význam
voda, země a další, ale vlastně do té etymologie bych se asi úplně nechtěl pouštět, protože já jsem na to našel, když jsem se na to i připravil, tak jsem našel vlastně tolik jako možných výkladů. Ono tam je třeba vidět i v případě třeba té haitské formy, tak tam je vidět třeba vliv francouzštiny významný, protože ta původní vlastně forma předpokládá, že existuje vlastně nějaké božstvo a s takovou jako emanací z něj vznikají duchové, kteří jsou právě ucíleni a tím se říká loa. No a což se může třeba odvozovat od francouzského loa a dalšího, že ty jako etymologie nejsou vlastně úplně vyjasněné, nebo aspoň já jsem nic k tomu nenašel, takže bych řekl, takhle to asi je. Hmm. Já se ještě zdržím u těch voodoo dolls, u těch panenek, protože já jsem třeba v Jižní Africe narazila na takové panenky, které se dávají, v Jižní Americe, na takové panenky, které se dávají dětem, aby do nich vtělili vlastně svůj zármutek a potom je dokázali odložit a tak dále. Pracují s něčím podobným, s tímhle druhém fetiše, ještě nějaké jiné kultury, které znáte? Budu přemýšlet, vlastně mě nic nenapadá v tuto chvíli, že mě okamžitě něco naskočilo. Ne, v tuto chvíli mě jako nic nenapadá. Ale na druhou stranu, jako když zůstaneme třeba jenom právě v Africe, tak než jsme si začali povídat takhle naživo, tak takovéhle panenky, a teď v uvozovkách panenky, tak ty se třeba v Africe používaly. A já jsem tady jenom říkal tu svoji vzpomínku na to, že ve spálené ulici v jednom obchodě dlouhou dobu měli africký fetiš, který teda vypadal hodně strašidelně, to je ten fetiš, do kterého se zatloukají hřebíky, a s tím, aby něco ta figura vlastně splnila nebo splnila přání, dostává vlastně úkol a teď to bylo ověšené kostmi z hovězího dobytka, byly tam kusy skel a byly tam spousta těch hřebíků a vypadalo to jako hodně strašidelně, takže do těch figur se dá jako promítat lecos. A je pravda, že si někdy přivezeme v dobré víře přivezt si nějakou originalitu, něco, co asi doma úplně nechceme mít ve finále. Tak. I sám bych doma něco našel, co mám tak uklizené a nechci to. A kde to máte? Kde to máte? Na půdě. Bavíme se o vůdu. Ještě se u něj chviličku pozdržíme. Co obětiny? No. Já se ještě vrátím k tomu stereotypu v našem myšlení k filmu typu Indiana Jones. Mm-hmm. Ale na druhou stranu v historických pramenech najdu citace tohoto typu. Dne 5. po smrti krále sešlo se procesí nesmírné a ihned počal masakr nelidský. Na 200 otroků bylo podříznuto na hrdle svém před tělem krále naložit dřevěném položeném. Leta páně 1753, bratr Johannes. Tak obětiny nejsou jenom otázka otázka vůdů, to je celkem jaksi rozšířený jev. A zároveň bych možná podotknul jednu věc, že vlastně evropské představy o jiných kulturách, jiných společnostech a třeba jiných vírách, nebo co tomu jaksi jako pohanských vírách, tak byly hodně často motivovány vlastně tou touhou po nějaké koloniální expanzi a že to vlastně sloužilo jako takový opěrný pilíř. Máme to třeba spojené, nebo hodně dobře, to je zdokladované, třeba z Fidži, kde se třeba tvrdilo, že tam... Teď jsme v Polynésii. Teď jsme vlastně na hranici Polynésie a Melanésie, že vlastně se tvrdilo, že tam jaksi jede kanibalismus třeba ve velkém a vlastně to jako nebylo nic jiného, než ta snaha ospravedlnit si tu koloniální expanzi. Když budeme číst cestopisy a z novověku, tak velmi často se tam vyskytuje kanibalismus, nahota a spoustu dalších věcí, které vlastně v očích těch Evropanů byly něčím, co vlastně šlo naprosto proti jakýmkoliv idejím a hodnotám křesťanství. Přesně v tomhle tom vlastně to lze číst taky. Jasně. To ne, že by se ty oběti neprováděly, my známe z celé řady, řekněme, těch tradičních kultur, mohli to takto nazvat. Mm-hmm. No a je teda správné vyhlásit vlastní hodnoty za jakýsi univerzální jazyk lidstva a zavádět je v místech, kde mají malou šanci na úspěch? Rozhodně ne. Ale upřímně řečeno, křesťanství v tomto směru bylo jako velmi úspěšné. Kdybych to jenom měl ukázat na té lokalitě, kterou znám asi nejvíc, což je Papua Nová Gvina, tak upřímně řečeno dostat se na 98% lidí v tom státě, kteří se hlásí ke křesťanství v podstatě za, řekněme, 100 let, tak tomu říkám teda majstrštyk. To bylo jako, řekněme, velmi, velmi úspěšné, ta snaha misijní.
My jsme na jednu stranu položili takovou tu touhu nacpat někomu vlastní hodnoty jako univerzální jazyk a na druhou stranu v minulosti to byla poměrně běžná věc. Přišel silnější, zabral území, podmanil si obyvatelstvo, nastavil svoje zákony, vládl. Jak by mělo vypadat myšlení 21. století? To je hodně těžká otázka. Já ještě neuteču od toho, co jste říkala. Ono proto existuje krásné slovo, nebo takový termín, nejenom antropologický, a říká se mu zkrátka etnocentrismus, jo? Že vlastně považuji ten vlastní způsob života za ten nejlepší možný a mám tudíž potřebu ho vlastně šířit a posuzuju podle něj všechny ty ostatní. Otázka je, nakolik vlastně etnocentrické postoje jsou člověku přirozené. Tady bychom se dostali se na hodně jaksi tenký led. Bavíme se o genetické nedůvěře k někomu, kdo má třeba jinou barvu pleti? Jo, jakože si vlastně, jak to krásně nazval kdysi Alfred Schitt, sociolog, říkal, že vlastně to jsou ti druzí, kteří neuznávají idoly našeho kmena a proto jsou vlastně ti špatní. A zároveň, jestli bychom měli zůstat u myšlení 20. století, tak já bych tady klidně sázel právě na to, čemu se říká kulturní relativismus, aspoň ta snaha vlastně nahlédnout ten svět očima druhého. To neznamená, že mu musím přitakávat samozřejmě. A ta snaha podívat se na svět očima toho druhého, snažit se porozumět vlastně tomu světonázoru. Nevyplývá z něj, to bych rád podtrhl, morální nihilismus. Jo? Že řeknu, tady to dělají jinak, tady praktikují kanibalismus, tady se věnují lovu hlav a proto, tak když to dělají, tak to vlastně můžeme dělat taky. To z toho samozřejmě nevyplývá, ale ta snaha jako porozumět vlastně, podívat se na svět očima toho druhého, to si myslím, že je jako klíč řekl bych, nějakému myšlení, které je minimálně jako aspoň tolerantní. A to je důvod, proč děláte antropologii? Mě vlastně spousta mě baví lidská rozmanitost, protože my můžeme být skutečně lidmi na tisíc způsobů a mě ta rozmanitost fascinuje. A i takové ty teze typu, že v rámci globalizace nám hrozí třeba unifikovaná světová kultura, tak to se zkrátka nenaplňuje, protože jsme svědky toho, jak dochází ke kulturním změnám a jak si třeba, když se někam šíří nějaké třeba myšlenky, ideje, zvyky, tak se ti lidé interpretují vlastně po svém. Mně se líbí v tomto ohledu jedna australská skupina, Wallipery si říkají, a k ním dorazila světová kinematografie a oni se prostě zamilovali Ramba. A tak se koukali na Ramba. Pardon, Austrálie, aboriginci. A je na tom Rambovi, ale nezajímal ten samotný příběh jako takový, ale protože to prostě je ta společnost založená na příbuzenství, tak si kladli otázku, kdo je teda matka jako toho Ramba. Zajímalo, z jakého pochází prostředí. To v tom filmu samozřejmě není. A to, že někam jak se dorazí film Rambo, neznamená, že to budou číst. Úplně stejně, jako to třeba bude číst západní divák. Jo? Je na tom zajímalo to příbuzenství, jaký má teda ty příbuzní, což teda v té sérii se moc vlastně nedozvídáme až malinko snad v tom posledním pokračování. Takže to jsou otázky, kterým potom čelí antropolog, když takový kmen navštíví. Prostě. A čemu vy jste čelil na Nové Guineji? Těch výzev tam vlastně byla celá řada od toho vůbec, jako se srovnat třeba s tím prostředím, když jsem tam byl úplně poprvé vyjednávání s těmi místními, vyjednávat si vlastní pozici pro terénní výzkum. A zároveň tam bylo spousta takových pro mě aha momentů, které mě přivedly jako nad úvahu, nad vlastní společností a na tom, v jakém prostředí třeba žijeme. Moje asi nejoblíbenější, to je vlastně asi toho posledního pobytu, teda ještě před pandemí, kdy, já už jsem tu historku říkal několikrát, ale tak výborná, že si myslím, že stojí za zopakování, kdy, když tam jsem, tak vždycky sebou beru zrcadlovku, protože sice jako vozím telefon, ale prostě si myslím, že fotit na zrcadlovku jako je dobrý nápad. A protože šetřím energii a šetřím paměť, tak si vždycky ty fotky prohlídnu a ty, které jsou opravdu jako špatný, tak je rovnou mažu. A za mnou seděl terénní asistent Benny, asi nejznámější terénní asistent z Papuy Nové Guiney, protože já o něm hovořím docela často. A on komentoval ty fotky, takhle ty náhledy. Vždycky říkal, je, to je Jepi, je, tohle to je vesnice, tohle to je, jako, to je vodopád, Jabem a tak dále. A najednou tam byla fotka jeho. A ozvalo se ticho. A pak z ní vypadlo, kdo to je. A já jsem říkal, no, ty ho neznáš. A já jsem si myslel, že ze mě dělá legraci v tu chvíli. Říkal, ne,
jsem říkal, no ten žije, furt jsem si myslel, že si dělá legrace, jsem říkal, no ten žije v Kotetu, ve vesnici, kde bydlíš, to není možný, to bych ho musel znát, až jsem pochopil, že on se fakt jako na té fotce nepoznal. Protože smartfony tam začaly být jako novinkou, takže žádná selfiečka a ve chvíli tam nemáte klidnou hladinu, tak nevidíte. Tak nevidíte, jak vypadáte. A pro mě to bylo takový jako, aha, já jsem mu řekl, no ale to seš ty. A on říkal, já? Udivené se ozvalo. A já od té doby jako nad tím přemýšlím, jak jsme furt obklopeni tím vizuálním materiálem, že víme, jak vypadáme na fotkách, že si vytváříme nějaké body image. A já jsem si říkal, jejda, je to vlastně něco úžasného, bude zajímavé, jakým způsobem to se to bude, promění se, tam. To prom, se to tam promění, jakože promění, ale vlastně ten moment, jako, že se nepoznal, tak byl pro mě vlastně takovým jako fakt velkým překvapením. Teď jsme měli zajímavé téma, než dohrála písnička. Vrátila bych se k němu. Dobře. A to téma, já ho nazývám etnoatrakcemi, to znamená, přijedeme se někam podívat na původní kulturu a je otázkou, jestli to, co vidíme, je opravdu to původní. Kolikrát vy jste to zažil jako antropolog ve světě? Etnoatrakci? Mm-hmm. Několikrát. Pro mě nejvíc šokující byla návštěva Šri Lanky, návštěva vedů původního, vlastně původních lovců, sběračů obývajících Šri Lanku, někdejší Ceylon v koloniálních dobách. A pro mě to bylo vlastně šokující v tom, že ve chvíli jsem tam dorazil, jsem to chtěl tu lokalitu vidět, A vlastně to bylo přesně ta etnoatrakce, kdy tam předváděli tance turistů. Mně se tam ujal mladý průvodce, který teda evidentně přebral už někdy v 9 hodin ráno. Nebyl úplně způsobilý ke komunikaci a pro mě to vlastně bylo šokující. Mně vlastně nevadí, když, ku příkladu, když jsem na Papui a je třeba oslava dne nezávislosti, pohybem se někdy v září, v září získali 1975 nezávislost, tak se konají kulturní show a tam třeba se sjíždějí, nejslavnější je Goroka, město, kde se sjíždí asi nejvíc tanečních skupin vlastně z celého státu a teď vlastně ukazují své tradiční úbory a mě to, jako tohle mě vlastně přijde jako naprosto v pořádku. To je folklorní festival Strážnice. Přesně tak, jo, to odpovídá, nebo já to někdy přirovnávám prostě třeba k jízdě králu, při vší úctě k tomu. Jo, mně to prostě přijde naprosto v pořádku. Ale ve chvíli, kdy někdo potom si takhle třeba pořizuje z toho fotografie a vydává je vlastně za tu autenticitu, tak to už je potom špatně. Já taky nafotím na té kulturní show spoustu fotografií a také důsledně potom uvádím té kulturní show, protože jsou to zkrátka lidé, kteří jsou součástí tohoto moderního světa 21. století, nosí džíny, trika, používají mobilní telefony. Já v té souvislosti mi teď vytanula na mysli jedna úžasná záležitost. Budeme se pohybovat na Filipínách, kde se ohlásil nález na začátku 70. let, nález zaostalé nekontaktované skupiny Tasadeů, kteří měli žít opravdu velmi jako jednoduchým způsobem života, používat kamennou industrii, nosit sukínky z trávy, žili v jeskyni a teď teda filipínská vláda byla osvícená a velmi regulovala ten pobyt a návštěvu u nich, aby je uchránila vlastně toho kontaktu a počas se úplně zamezila přístup k ním a na tajněčku se k ním vydal jeden švýcarský antropolog a pořídil unikátní fotografie. Nosili trika, džíny, pili Coca-Cola. Byl to fake. Byl to normálně joke, který jako někdo tedy zorchestroval. Někdo si ho vymyslel ale dobře ho nafotil. Ano, a všichni jako spousta lidí se na tom vlastně uvařilo. Ta naše touha vlastně spatřit nějakou původní kulturu jako v nás jako je a v antropologii zrovna tak vlastně. Jinými slovy, pane doktore, vy mi chcete říct, že když přijedu na cestovatelské festivaly, tak nemám věřit všemu, o čem cestovatelé mluví. Rozhodně ne. Dobře, vy jste na Papue Nové Guineji poměrně zdomácněl, vracíte se tam několik let po sobě. Když byste měl porovnat svoji první návštěvu s tou poslední aktuální, tak co se tam stalo? Vlastně tam opět bych rád zdůraznil, že si nemůžeme představovat, že ve chvíli, kdy to místo opustím, že tam vlastně nic neděje, že nedochází ke změnám. Dochází ke změnám. Já mám vlastně tu možnost, že
tu jednu vesnici jsem měl možnost pozorovat vlastně poměrně jako dlouhé období od roku 2009. Asi ta nejrazantnější změna, která tam přišla v souvislosti s mobilními telefony a s mobilním signálem. Ve chvíli, kdy jste vystavený, máte na dosah mobilní signál, tak máte k dispozici celou síť internet, máte k dispozici platformy sociálních sítí a tak dále. A něco to s vámi pochopitelně dělá. Na druhou stranu, třeba moje jako jedno z velkých témat, které mě baví dlouhou dobu, tak jsou dětské kresby. Kdykoliv tam jsem, tak spolupracuji s místní základní školou a povídáme si a kreslí na různá témata. A jedním z těch témat, které jsem jim zadával ještě s kolegou, tedy Honzou Bláhou, tím toho zdravím, tak byly, co to je nová technologie. A tam je taky, to je taky ten drobný aha moment, tak jako s tím Benem, tak se nepoznal na té fotografii, tak jistě, že tam byly mobilní telefony, jasně, že tam byl laptop, nebo že tam byl satelit. A také tam třeba byla tuška a hodiny. Protože ono, co je nová technologie, je otázkou kontextu. Takže ve chvíli, kdy tam třeba vznikla základní škola v roce 2004, to neznamená, že by do té doby jako neznali třeba tušku, jo? Ale že vlastně jako i ten i hodiny nebo tuška jsou svým způsobem v určitém kontextu novou technologií. A kdybych se měl bavit o nějaké třeba koloniální expanzi západní, když jsme se tady bavili o křesťanství, tak jenom to, že používají hodiny, to vlastně jako je jako vnutit někomu strukturaci času, která jim nepatří. Jo, že počítají 7 dní v týdnu, že světí neděli, část z nich jsou adventisti, takže ty preferují sobotu, ale že vnutíte vlastně jako třeba strukturu času. Byli jsme na Papuji, sledovali jsme proměnu vaší vesnice, není to vaše vesnice, ale ta, do které jezdíte. Když se na to díváte, na ten pokrok, který se tam objevuje jako antropolog, co to s vámi dělá? Jste neklidný, komentujete to tak, že vlastně byste rád, aby ta vesnice si zachovala ten původní charakter? Vidíte zlobílého muže, nebo co vidíte? Nejsem neklidný. Nemyslím si, že bychom měli považovat jakoukoliv společnost nebo kulturu za nějakou fosíli a teď tou fosílí vlastně udržovat a říct ne. A ono se to dobře ukazuje právě i v tom Javanu. Oni jsou součástí chráněné krajinné oblasti. Chrání stromového klokana. Nechám stranou, jak se tam ten stromový klokan stal tím předmětem ochrany. Nebo jenom tak, jako, abych tomu dodal ten správný kontext. Oni se částečně hlásí k adventismu a uznávají tím pádem knihu Leviticus, kapitola 11. Takže třeba zakazují konzumaci prasetelnou těch zvířat, které tam najdete. Mají rozštěpené kopyto. Tak. No tak oni si interpretovali stromového klokana jako zvířátko, které je zakázáno knihou Leviticus, i když tam není jmenováno, protože vlastně zdánlivě přežvikuje a kopítka to rozštěpené nemá. Takže tam ten klokan vlastně přežíval. A dneska je vlastně součástí té ochrany. A ten ochranářský projekt vlastně počítá s tím, že vlastně se jako to prostředí tak trochu jako zakonzervuje. A když vidíte potom tu potřebu nebo ty touhy vesničanů, že oni mají příslib za to, že budou chránit toho stromového klokana vlastně nějaký rozvoj, ale to je otázka tomu, jak kdo rozumí pojmu rozvoj. A jak jsem tady hovořil o těch kresbách, tak to už je mnoho let zpátky se mi nechal kresit, jak si představují budoucnost své vesnice. A to se naprosto míjí s těmi představami ochranářů. Jo, protože tam jsou satelity, auta, vodovody, splachovací záchody a tak dále, že vlastně jako chtějí ten pokrok tak, jak se ho představují. A proč vlastně ne? Jako kulturní změna je naprosto běžnou jaksi součástí existence a života kultury. A my si nemůžeme jako myslet, že jiné společnosti jsou ty, které jsou imunní vůči času. Oni zkrátka nejsou. Pro mě asi jako nejkrásněji to vystihuje slavná esej Ralpha Lintna, 100% Američan. To je esej, kterou mám rád, když přednáším o kulturní změně, tak ji vždycky do toho zanesu. On tam sleduje den takového typického Američana od momentu, kdy vstane až do momentu, kdy odchází do práce. A tam vlastně popisuje, jak všechno, co ten Američan vlastně dělá, co pije, co si oblíká, v čem žije, jak je neamerické. On tam vždycky ukáže ten Ralph Linton, kde ten výrobek nebo ten produkt, kde se vzal. On končí to celé tím, že on odchází na nádraží, kupuje si noviny,
Čínská, takže to je materiál, který vynalezli v Číně, ten je potištěný metodou, která byla vynalezená v Evropě, znaky, které vynalezli starověčí Féničané. On nastupuje do vlaku, jak říká, je to nespěchající britský vynález, tam si sedne, inhaluje z doutníku, říká, tak to vynalezli Mexičani a teď on čte ty úvodníky, které ho varují, aby přijímal cizí ideje a on nepřestává děkovat hebrejskému bohu, že je stoprocentní, takže desítková soustava vynalezená, řekl Američan od italského geografa Amerika de Vespucci. Jo, kulturní změna je jako naprosto jako běžnou součástí života každé kultury. Kde tu esej najdu? Já myslím, že bude běžně jako dostupná na internetu a ona je stará, ona vyšla už jako před stolety, ale myslím, že je velmi aktuální. V Papuji Nové Guineji taky koluje velmi fousatý vtip, že typická papuánská rodina má tatínka, maminku, děti a antropologa. Tak. Je to pravda? Vlastně ano, ono se to zároveň říká i o nativních Američanech, protože tam zase, když se rodila antropologie ve Spojených státech, tak primárně se vydávali do těch rezervací dělat ty výzkumy, takže podobně fousatý vtip figuruje i tam. Ale pravdou je, že vlastně pokud se podíváme na dějiny antropologického myšlení a ve chvíli se stala antropologie empirickou disciplínou, začala se opírat o vlastní data, nikoliv o nějaké teze misionářů, cestovatelů a tak dále, tak hodně klasických výzkumů proběhlo právě v Melanézii, primárně na Nové Guineji. Ostatně vlastně takový ten milník antropologický, tak ten proběhl v Torresově úžině, která dělí Austrálii od Nové Guineje, kam se vydala cambridgeská expedice vedená Kurtem Hedenem, kde se vydali do zkoumat teda ty ostrovany a tam se vlastně formovala empirická antropologie. Má se antropologie ještě kam vydat, když se chce dostat k nějaké úplně původní, staré, málo známé kultuře, nebo už takový kmen nenajdeme? A to je právě znova to téma, o kterém jsme... Pracíme se k tomu fejku. On, pokud se to nezmínil, já jsem to už se na to dlouho nepodíval, dokonce existuje webová stránka nekontaktované skupiny, což je právě ten paradox, jo? Tam jsou vyjmenované. My víme, že některé skupiny se drží izolovaně, asi nejznámější případ posledních let, tak jsou Andamánci, to byl ten nechválně známý případ toho samozvaného misionáře, kterého zastřelili, a některé skupiny si drží cíleně nějaký odstup, ale to jsou vlastně jako velmi, velmi malé skupiny, jich velmi, velmi málo. Ale jinak, jestli se má antropologie kam vydávat, no má, protože tam vlastně všude, kde žijí lidé, tak tam má co zkoumat. A dokonce paradoxně i tam, kde nežijí lidé, tak je tam třeba lidská stopa, takže vždycky je co zkoumat. Já bych ráda na závěr našeho rozhovoru zmínila ještě jednu osobnost antropologie, dámu, která už mezi námi není, Margaret Mead. Zkoumáním lidské rozmanitosti strávila celý život, dotkla se i toho vašeho, dokonce tak moc, že jste jí věnoval knihu. Proč? Protože za mě Margaret Mead má tak... Spousta lidí k ní má ambivalentní postoj, protože někteří viní vlastně ze zjednodušování, že vlastně ty výzkumy nebyly úplně jako relevantní. Mě to trochu zlobí, protože když se podívám na Margaret Mead, tak je potřeba jí číst ve dvou rovinách. Na jedné straně jako vědkyni a na straně druhé jako angažovanou občanku Spojených států. A velmi často, třeba i v přehledových publikacích, třeba k dějinám antropologie, tak jsou její teze vysvětlovány na popularizačních pracích. Její nejslavnější dílo Dospívání na Samoji, to byla vlastně kritika společnosti Spojených států a výchovných stylů, to nebylo odborné dílo. Ale když potom přečteme její odborné práce, tak mnohé z nich by podle mého názoru obstály i v současné kritice. A bavíme se o ženě, která zemřela v 70. letech minulého století. Ano, zemřela v roce 1978 a vlastně za mě fascinující to, jak témata vlastně byla schopná otevírat a ona předbíhala svoji dobu v mnoha ohledech. Ona se zabývala se třeba už v polovině 30. let tomu, čemu dneska říkáme gender a jeho tvárností. Právě na Nové Guineji na řece Sepik zkoumala tři skupiny, Arapeš, Mundugumor a Čambuli, a vlastně u nich ukazuje tvárnost genderu, jo? Kdy tam vlastně třeba tvrdila v té knížce, která vyšla teda, pokud to posluchače zajímá, tak ta vyšla i v českém překladu Pohlaví a temperament ve třech primitivních společnostech, tak tam popisuje, že u Arapešů vlastně nenašla rozdíl co do genderu mezi muže a ženami. A že se vlastně, že připomínají dospělí
typ ženské osobnosti, tak jak ho vnímáme na západě. U Mundu Gumuru taky tvrdila, že vlastně nenašla rozdíl, co do genderu mezi mužem a ženou. A že naopak připomínají dospělý typ mužské osobnosti, jo, že jsou vlastně jako soutěživí, agresivní a tak dále. A že u Čambulu sice ten rozdíl našla, ale z naší perspektivy jako paradoxně převrácen. Že vlastně muži se projevovali jako kdyby ženským typem osobnosti na západě a naopak. A když se dělali restudie, to na tom jako to nejzajímavější, tak, protože to působí trošku stereotypně, že jo, si připusme, že to jako působí tak jako přitažení za vlasy. A když se udělali restudie u Arapešů, u Mundu Gumuru a právě u Čambuliu, tak až na ty Čambulie, ona to prostě jako říkají, to je pozoruhodně přesné. Mm-hmm. Jo? Že vlastně ty její výzkumy dodnes jsou za mě jaksi tím, kdy byla vlastně jako průkopnicí. Ona se stala vlastně průkopnicí třeba feministické antropologie. Ona napsala v roce 1949 práci mužství a ženství. Male and female. A nebo stojí u zrodu vizuální antropologie, kdy na Bali se svým tehdejším manželem Gregory Batesnem pořídili na 25 000 fotografií a z nich potom vybrali něco přes 700 a byli vlastně první, kdo provedl vlastně naraci o jiné kultury prostřednictvím vizuálního materiálu, protože antropologie hodně stála vždycky na textech. Všichni psali a oni vzali ty fotky a provedli naraci o té kultuře tím, že tam dali ty fotografie, dali k ním jenom popisky, velmi málo textu. Vyprávili obrazem. Ano. Martin Soukup, antropolog, dneska host Radiožurnálu. Já se těším, až se vrátíte s Papuji, že budeme mít zase tu příležitost si spolu popovídat o vaší práci, o tom, co jste tam viděl a o antropologii, fascinující vědě jako takové. Tak děkuju za návštěvu a ať se vám daří. Děkuju za pozvání, mějte se krásně. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.